tak, tak je možný, že přijde tahle, nebo že přijde tenhle scénář, že třeba Ter Stegen bude jeden z těch, který budou jako k dispozici. Mm -hmm. Nebo lebo, lebo riešil, se v médiách dost aj Bayern Mnicho a Raucho. Jako za mě je to lepší, než furt dělat to stejný dokola. Takže já jsem jednoznačně ten hák in, i kdyby se měli prostě skončit sedmý. Já, já, nechci, aby odešel vůbec. No já jsem pesimistický na to sedmé město, to větě. A já se přiznám, že já jsem stále jako, že prostě ten hák pesimista totální. Vlastně i to odkazuje na to, jak, jak vnímají i v Bayernu jako tu ligu. To nevnímají jako nějakou. Víš, že vždycky fanoušci Bayernu začnou mluvit o tom, jak je ta liga náročná a tohle a tohle je složitý. Kámo, kdyby to bylo náročné, tak nevyhazuješ trenéra, který minulý rok to vyhrál a teď je obod druhé. Dovedeš si představit, že by Arsenal vyhodil Arte, protože že byl druhé. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, je tady další pondělí a další rozkecáno. Klasicky vás zdraví úderná dvojka Velko a Práža. Ahoj Velko. Ahoj Práža. Pojď nám říct, o čem si budeme povídat. Dneska to bude velmi výživný a záživný, protože se stalo spoustu věcí. Je to tak? A jako fanou, fanoušci United jsme samozřejmě nadšený, že <laughs> jsme na správné cestě a já... Progres tam určitě je a naprosto jasně máme stanovenou taktiku. Z taktických důvodů. Krása. Takže emoce proudí. Pozdravujeme do Bormutu. A co budeme probírat na Hero? Bude aj právě Manchester United. Minule jsme to měli jako hlavnou tému na yes. YouTube části, takže tentokrát už jdeme na Hero. Ale já tak yeah. se snažím vždycky vybírat, že to, co je aktuální a to, co se řeší, a fakt musím uznat, že posledné poslední období se hlavně teda rieši prostě United-Chelsea do kolečka do kola. Mm -hmm. Takže tentokrát bude na YouTube časti Chelsea, viacej. No a potom na hýrov si dáme tých sľubovaných brankárov, kterých jsme minulý podkaz nestihli. A vlastně tu situáciu v to, v kluboch s brankármi. Dáme si potom uh, Salah, který dal 200 gólů. pozrieme se na to, aké. Čísla on atakuje, co myslíš, Luky, dal v preměli Grunaldo více gólů jako Salah, alebo ne? Podle mě nedal, ne, Salah měl víc, myslím. Salah má hodně víc? No, hodně víc. Já si, jo, já si myslím, tak jako Salah tej hraje dlouho, že jo. Počet zápasů rovnaký. Fakt, jo, tak to Respekt... bych neřekl. Respektive, no ok, Salah má 238 a Roncek má 236. <hý> No, takže má víc, jsem si to myslel. Yes. Jest, jinak problém je, potom, v tom, že Salah má tak o 40 gólů věcej. No jasný, ale tak Ronaldovi tady bylo vle, 16, a... ještě, co sotva dostal občanku a řidičák ještě ani neměl, vle. Ale je minimálně zaujímavé. Ne, Každopádně, vště. pozrieme se na problémy Liverpoolu, Pozrieme sa na Maguire, který teda vyhral ocenenie na hráča Premier League. No a Guardiola tak trošku pripravuje na neúspech, aspoň podle vyjadrení, tak jsem to nějak nazval. Čili to jsou dneska všetky témy, jako jsem povedal, hero a youtubeová část, teda hlavně o Chelsea a mám tu nachystaný mu aj tak v zálohe náš obľúbený německý Bayern Mníchov na čele s Tomasom Tuchelom, který prehrál 5-1 proti Frankfurtu. Když jsi řekl, že máš nachystaný něco v záloze, tak jsem myslel, že projdeš o <laughs> Chelsea začneme. Yes, tak Chelsea nebude v záloze teda. Chelsea nebude v záloze. Ne, Chelsea nebude Chelsea. v záloze, potřebuji do zálohy ještě koupit, takže v záloze nebudou. <laughs> je to tak? Tak 250 milionů za dvou záložníků nevyšlo? Mm. Nebo nevychádza, nevyšlo. povedzme? Do, do, dohromady podle mě třeba 400 za všechny střední záložníky. <laughs> Když vemeš ty, co jsou po hostováních a že tam je třeba ještě další lávia. Mm to je jako seš přes 300 na milion procent, podle mě no, se no tak, 600, 300, si, tak to určitě 380 třeba, možná fakt určitě. se dostaneš ke 4 kilům ze všema, by tam bylo dost 20 milionových týpků, jako já si myslím, že to bude ke 4 kilům něco. No, Ugo Čukvu, Kasedej, no. Lavia, Andrej Santos, Enzo, no. Kajsedo, nevím, či je Čukvu my, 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 my hodnotit jako středného záložníka. Minimálně, no. minimálně, dával. 300 pade. minimálně 300 Minimálně 300 padé, jako. Hmm. Tak přestavba. Yes, do budoucna. No ale ještě, aby jsme tak začali nějakou oficiálně, tak uh, okrem týchto tém, které jsme povedali teda na Hero Hero, uh, tam ještě teda streamujeme zápasy, víme, že teda máme v midvíku uh, Ligu majstrov posledné kolo, čiže určitě budeme streamovat Ligu majstrov, streamujeme taktěž uh, ty největší zápasy uh, v rámci Top 5 League vždycky a hráme manažéra společně yes. všetci. Celkom velký úspěch to má, povedal by som. Mm -hmm, mega, mega. Jedeme za, za Crystal V. První sezonu vyhrál velkou, ještě dva kluci dohrávají, nebo tři. Nie, ještě takže si, uvidíme, jestli někdo nebude Sivel, lepší. Sivel byl lepší. Byl lepší, jo? Protože skončil rovnako jako Japiaty, ale získal Aha. o jeden bod viacej. Takže okay. Takže Sivel. Něký... Svel, ale počkej, abychom byli přesný, nejenom Sivel, ale Sivel a spoluvidlící. <laughs> Je to tak. <laughs> <laughs> takže... <laughs> Nějaké bonusové bodíky budeme rozdávat ještě za A to jsme si tak schválili bez teba mimochodem. Já no jsem ja a... to lajkoval, souhlasím. Yes, OK. Mm -hmm. No a pojďme do další sezóny za yes, yes. Takže hrajeme i takhle jako manažera společně, což samozřejmě, kdo, kdo budete chtít, tak se taky můžete připojit, jenom my už máme jako první sezonu za sebou, ale to jako není problém, když chcete, tak se to dá zahrát za dva dny. Když <laughs> <laughs> to hodně aktivní. Jaký víkendík? Já včera třeba nachodil 300 metrů, já jsem celý hrál manažera. Yes. Takže, takže velká věc. Takže ten, ten hrajeme taky společně, máme takovou komunitku, kde si tam ťukáme. Ťukáme společně, mám... ale musím říct, že ten level je teda extrémně vysoký a pro mě jako hodně překvapivě až tak moc vysoký. <laughs> Jsem to nečekal vůbec. Jinak máme tu je pár příběhů, například Hejcel, ten stíhal na celou sezónu za 7 hodin, takže dá yes. se to. Uh, no a Smoldu vyhodili, tak počkej si na dalšího manažera. <laughs> <laughs> Jest, tak jako ne každý to povedlo, ale samozřejmě to se, to se stane. Kristal yes, samozřejmě, že jo. Takže to je taková naše nová aktuálna zábavka na Hero Hero ne tradičně. Je yes, to tak. Takže tak, tak či, čím začnem? No, Demoty Chelsea, ale jak, jak chceš začít, nebo no jak to máš v plánu? <laughs> no v plánu to mám takto, že vlastně uh, Chelsea behom jako posledních dvou zápasů, během toho minulého týždňa, můžeme takto povedať, tak prehrála s Manchester United, teda 2-1. Hmm. No a to byl velký výsledok pro United. <laughs> Extrém. <laughs> extrémně velký výsledok. Odrazový mostík pro Manchester United, yes. akurát jsme dopadli prostě na hlavu Čelouka no. prostě proti Bormusu. Tak no tomu yes, nahýrou. To no a tak to jsme ještě tak celkom taký z hlediska Chelsea, že OK, tak prehrali z United. Ako ne, že by teraz United byli taky super, že extrémně ťažký, ale přece len vždycky to je prostě nějaký zápas, který je nějakou sledovaný a Nevím, jako si udehrálo, akože ten zápas katastrofálny proti United, keď tak k němu máme vrátit. Ale člověk mm -hmm. si povie, že OK, tak bylo to United. Hej. prostě vím, že nie v top formě, ale prostě nějak si to ještě tak, akože celkom v hlavě obhájíš. No a potom príde víkend, príde Everton s bajným Seanem Dajšem. Everton sice <laughs> v relativně dobré formě, ale prostě pově, že to si je to Everton a oni prhají 2-0. Ale že je úplně jako easy to bylo. Já jsem koukal na ten zápas, že jo? No, tak čo hovoríš na to? Lebo my jsme nějakou minulé skonštatovali, že vlastně tu náročnou fázu Chelsea zvládla asi no, minimálně na tvoje očekávání, protože uh -huh. získali ten větší počet bodov. Uh -huh. Ale potom jsme vrávili, že vlastně potrebují porážat tých slabších súperů papírovo. povím od té tej, od tej priečky 11 nižšie, uh -huh. že prostě musí musia vyhrávat. Přišel prvý zápas, boom, Everton, to je super, ktorý prostě musíš, musíš, ešte tu máme skvělou poznámku, že Evertonu keby neodpočítali body, tak sú aktuálně 4 body pred Chelsea, hej. A to sa ešte kľudne môže stať, lebo Everton sa odvolal, lebo či minus 10 bodom, a to už je mm -hmm. pre mňa dosť alarmujúce. Tak ako to vlastne vnímaš tu náladu? protože tá nálada u fanúšikov Chelsea, však my sme robili podcast s Ľubom, bola mm -hmm. relatívne dobrá po tom dvojzápase uh, Spurs, a City, tak? Uh -huh. Tam jsme no, jich válili, prostě uh -huh. bylo to fajn a vidíme teraz, boom, prehra z United, katastrofální výkon, prehra s uh -huh. boom, a opět tu máme úplně jinou náladu no. a otázka, ako to hodnotit teraz? No ale to je přesně to, o čem jsem přímo mluvil v tom podcastu, když, když jsem říkal, jestli to je pozitivní nebo není, tak ta část byla pozitivní, ale podstatný je, jestli na to dokážeš navázat v těch menších zápasech. A to jsou přesně jako slova, který jsem tam říkal. A oni na to navázali tak, že převedli dva úplně tragické výkony a mají ze dvou zápasů nula bodů. Takže to všechno, co se jim povedlo, že dobrý zápas proti City, nikoho už nezajímá, protože to, že předvedli, že jako dobrý zápas proti City je hezký, ale podstatný jsou reálně ve finále body. A ty, pokud na to nedokážeš navázat, tak prostě proč to bylo pozitivní? Protože proti top týmům dokázali předvádět uh, dobrý výkon a zároveň získat i nějaký body. A fakt to jako 8 velmi... gólů. Jo, proti velmi jako silným týmu. No a, a jasně, a tak co ti to dá? Dá ti to nějakou naději, uh, pozitivní energii, pozdravím Oleho a obecně ti to dá jako dobrou náladu s tím, že očekáváš, že zápasy jako prostě Everton, ale podle mě i United v té formě, v jaký byly, tak byly zápasy, které oni měli zvládnout. Ale, ale zase nepodceníme formu United, to by byly tri body od City v tom momentě. Kámo, jo, ale to je extrémní random naše výkony. Jakože výkon, výkon co se týče výkonu, tak Chelsea byla jednoznačně jako lepší. Jakože suverénně lepší, i když bodově byly za náma tak byli mm. jako Jasne. jednoznačně lepší před tím naším zápasem ale Jasne. jakože neporovnatelně a, a, a jasně jako bodově se to v United jako nějak tak jakože zvládlo líp ale ale herně to byla úplná tragédie takže podle mě fanoušci Chelsea určitě očekávali že jako porazí nás. Mm. Jo jako a, a Everton to naprosto jako už tam vůbec jako není o čem, že jo. Mm. Takže takže jako to to samozřejmě ta energie teďka bude úplně tragická, protože prohraješ s United, který má absolutně katastrofální sezonu, potom co hraješ výborně proti City, tak prostě vyletíš proti United, to skoro ani není možný, to jako čistě, čistě jako logicky, to skoro ani není možný, jako jako takhle až moc vyletět proti United, jako reálně Chelsea byl první soupeř za celou sezonu, který jsme přehráli herně, Mm -hmm. To bylo A to myslím, zápas sezóně. No ale jednoznačně, já to myslím úplně vážně, my to byl yes. jediný soupeř, který jsme vyloženě přehráli. Že vyloženě přehráli. Mm -hmm. Fakt jediný, že my i ty zápasy, co jsme vyhráli, i když jsme vyhráli 3-0, to byl Fulham nebo kdo to byl, nebo Everton nebo někdo takový, jsme vyhráli 3-0, ale to vůbec nebyl dobrý výkon, však my jsme po poločase, asi jsme po poločase mohli prohrávat 5-1, jenom mm -hmm. tam byl výborný Onana. To, to, to byl, to byl, ten, to, byl ten, zápas, kdy jsme vlastně dávali gol z penalty Rashford a na konci se ještě vlastně ukopol Marcial. Jo, jo, jo. jo. Mhm. Takže a, a nevím teďka, kdo to byl, myslím, že to byl Fulham nebo Everton. A, a, to byl přesně zápas, mhm. který jsme určitě nebyli lepší. To byl, to vyrovnaný zápas, ve kterém jsme možná lehce byli lepší, ale první poločas byl úplně příšerný, jakože úplně příšerný. Mhm. A, a, reálně zápas Chelsea ze strany United byl první zápas v sezóně, kde jsme byli vysloveně i herně lepší, což je naprosto alarmující pro United, jo? ale zároveň i alarmující pro Chelsea. Že prostě tě přehraje tým, který byl přehraný od všech, od Sheffieldu, od Bormutu, že jsme se to pak trojku s Bormutem další kolo hned, že jo? No to, to je naprostý skandál, jako že to je ostuda úplně, jako obecně ty výkony, ale, ale víš, a, a, že tenhle tým je schopný přehrát Chelsea, to je podle mě jako největší, největší alarm, protože Chelsea od začátku sezóny nezbírá moc bodů, ale za mě nehráli všechny zápasy, jakože by byly horší. Že jsme měli spoustu zápasů, ve kterých hráli fakt dobře, ale nedávali góly a pak zbyteční góly dostávali. A že měli problém i často střílet góly v úvodu sezóny a potom teďka v poslední době zase dostávají raketu gólu. Tak jsme, Takže... to, právě, to právě rozoberali, ne? v tom podcastu ještě s Lubom, no že vlastně v XG, či vlastně v Expected Points, Oni vlastně mm -hmm. byli na čtvrtom městě Chelsea, hej, lebo no to jasně. XG mali fakt vysoké a akurát to jo. pálili, hej. No a vidíme teraz. No, jako to a, podle mě jako herně, herně na tom fakt byli dobře zí, jako tu sezonu. Jenom prostě velmi špatný v koncovce vepředu a velmi špatný, co se týče nějaké uh, nějaký konzistence obrany. A, a, ale, reálně jako herně to bylo dobrý. Ale teď se dostáváme do toho, že přehrává herně Everton, který podle mě jako ten, nechci, ten ani nechtěl přehrát. Mm -hmm to, to Everton ani nemá podle mě zájem jako přehrávat někoho. Oni chtějí jako moc nemít míč, centrovat a dávat góly, ale oni nechtějí nikoho přehrát. A kam ještě přehrajou dva týmy, který ti ani nechtějí přehrát, tak to je fakt špatný. Jako. Mm -hmm. Já jen dodám, že jako přehrát v úvodokách že Everton jich neprehrál, protože Chelsea držá loptu. Ale asi se shodím, že Everton byl lepší. Za, no za, za mě jasně, ale držení míče neznamená, že no, máš kontrolu nad zápasem. Mm -hmm. Víš, že za mě je i s menším drženým míčem míče, můžeš toho soupeře přehrát. Což se potom v zápase Everton čo si stalo určitě jako. Jinak mm -hmm. máme tu taky, že také různé negativné statistiky nám tu hoši, kteří počívají live na Discordě naposílali, pár z nich mám a ja, já připravených, že vlastně po 15. kole tak vlastně Potter, respektive tam byl ještě i Tuchel v úvodě, mali 22 bodů, aktuálně má početino 19. A to už se bavíme, jako, nielen o tom, že uh, Početino dostal nějaké posily nové, ale ještě i ty staré posily, které přišly vlastně v tom januárovom přestupáku, například ten Enzo, Mudrik, hmm. tak aj oni už jsou tu prakticky rok. Hej? Uh -huh. Takže ako to vlastně vnímaš, takéto porovnání, že Potter versus Početino. Vím, že ten, ten kádr je aj tak z velké časti obmenený, ale predsa len, akože stojí to za zmienku, nie, že vlastně kam sa ta Chelsea posúva. Protože já ja bych som to povedal takto, že výkonnostně na ihrisku, ja si myslím, že stále prostě to ide nějako hore. Mm -hmm. Ako niekde tak v pozadí, kdybychom si urobili krivku výkonov, tak si myslím, že sem se to možno tak zabrzdí, ale že v dlhodobom horizonte to asi ide hore. Otázka jsou mm. ty body. Tak ako by si vlastne porovnal toho početína na potom? Lebo potrazme tu po 15 kolách, alebo nie my, ale väčšina fanúšikov vlastne odvolávali už, to je prostě holý fakt. Početíno uh -huh. já jsem vravel, že vlastně po zápase City a Spurs, že si nás tak trošku asi získal, že si získal i tých fanoušiků uh, Chelsea, že možno nějaký ochranný štít. Už se mi tato teorie trošku rúca, protože početíno opět se množí, teda ten hashtag, že početíno out, tak ako by si to vlastně zatiaľ zhodnotil z jeho strany? Tak zajdeme to naprostá tragédie, jako kámo tak jako to podle mě nejde hodnotit jako jinak zatím. Jo, ta... Nevím, na druhou stranu, kámo, vyhazovat ho momentálně, to je za mě, jak kdyby... Prostě já nevím. Ty vidíš, že to evidentně nefungovalo vůbec pod potrem. A teď to nefunguje vůbec pod početínem. Ale za to byla era ne... Lamparda, podotíkám. No tak to je, to je <laughs> úplně extrém, jako no. Lampard s Runem jsou velký legendy. Ale... Jak to Runyho musí vyťáhnout vždycky. No tak to je pro ně ještě podstatě, jsem mu dal na jednu úroveň s Lampárem. Týpek vole, se stupuje zase do třetí ligy, ty vole. A ještě ho někdo bude chválit, ty vole, to je úplný skandál. A. Takže pro ně je podsta, že může být vůbec jako v kategorii s Lampárdem, ty vole. Jako okay. jsem, jsem mu ještě, jsem mu ještě dal podstup. No ale obecně, Obecně nevím, jestli by dávalo smysl prostě teď zase měnit manažera, když evidentně to nefungovalo pod Potrem, který prostě byl dobrý trenér, ukázoval to v brightnu A vůbec Byl dobrý projektový ne... trenér. Tak, tak projektový. A teď to znova nefunguje ani pod Početínem. Já nevím, jakože jestli to <sík> já chápu, že lidi chtějí výsledky a tak, ale já abych to převedl třeba, třeba na United, i na United, jo, kterým jako fandíme, tak uh, já nechci, aby odešel ten hák. I když je to příšerný, nesouhlasím s tím, co dělá, taktický rozhodnutí ve stylu, že sedí Varane je naprosto šílený a, a spoustu jako nesmyslů, se kterými absolutně, ale v žádném případě jako nesouhlasím. A, a, a samozřejmě vadí mi, nejsem s ním spokojený, ale já bych taky nechtěla aby ho vyhodili, protože za mě to není v trenérovi, ani v United, ani v Chelsea. Podle mě ty kluby jsou v takových hovnech, takovou dobu, United teda ještě díl, ale jakože fakt hovnech, že podle mě už bylo prokázané, že změna trenéra ničemu nepomůže, pokud se nebavíme o tom, že že měsíc budou namotivovaný. Mm -hmm. a, a já si nemyslím, že... Se tak co potom přesně co potom v Chelsea zlyhává. Protože to je právě uh, téma, která se dost rieší po víkendě. Já jsem čítal hmm. taký celkom dobrý článok, kde se vlastně v závere tak autor, myslím, že to bylo na The Athletic, jak se nemýlím, ale možno to bola nějaký jiný, teraz druhý web, už se mi to trošku pomixovalo, ale vlastně, hmm. že tam se autor pýtal, že vlastně, že OK, že príjde nový manažer, a že vlastně či ten nový manažer dokáže teraz, já nevím, naučit Mudrika centrovať Jackson na premiéra čance. Chápe, že to jsou také ty veci, že ja mm. sa skôr pýtam, že tí hráči, ktorí prišli, že či vlastně sú dostatočne dobrí. Nevím, mm. to je ako... Lebo keď za to nemôže manažér, tak to musíme zhodiť, ako zhodiť v úvodzovkách, určite za to môže aj manažer mm. nejakým podielom, tak potom to za to môže. Tak buď to potom hodíme na úplně nové vedenie, na Bélyho, a vlastně na hráčů, kteří jich privědli, alebo potom vlastně na samotných hráčů. Hej, otázka, či potom ty hráči mali být vlastně kúpery do takého týmu. Tak mm -hmm. na koho to potom zhodí, když za to nemůže uh, teda tréner? Kámo, to je právě to je super otázka, no. Já rád bych na ní znal odpověď. A za mě se to fakt hodně propojuje s United, tohle. Že tam taky máš evidentně spoustu hráčů, který byl extrémně drahý, Spoustu těch hráčů se tam vyměnilo, spoustu manažerů se tam vyměnilo a celou dobu to non-stop nefunguje. Tak buď je v obou klubech něco zhnilého, úplně, že prostě ta energie, že tam je prostě... A tak Bell je nový, víš, on on vlastně všetkých překopal. on prekopal no. komplet všetkých, on ještě to, kuchára no. vyměnil. No, jako nevím, to... Hm. A tam, hele, v té Chelsea se ještě může říct, že je všechno nový, ve, že, že ještě třeba takhle, jo. A vy nejde, tam vůbec nevíš, tam prostě musí být asi něco znělýho, ale ty kluby podle mě jsou na tom jako dost podobně, že vlastně i ty přestupy ti relativně jako dávají smysl, nechci říkat, že všechny, ale jako obecně nějaká ta kostratí jako dává smysl těch přestupů. Víš, mm -hmm. a jakože to stejný i United a stejně to nefunguje, když si podíváš na papíře, jasně, Chelsea chybí útočník, United to, chybí jako stoper, chybí šestka, chybí pravý křídlo, ale, ale jako čistě na papíře to je dobrý a co se týče Chelsea taky, že jo, obrana je velmi dobrá, záloha je velmi dobrá, tam samozřejmě ty křídla, tam už je otazník, útočník, tak tam jako není ani otazník, to je jasný, že chybí. Ale a jsou, ale a... jsou reálně tak dobrý, ale my máme v hlavě, že ty hráči jsou skôr zaujímavý, respektive, že jsou talentovaní a můžou být dobrý. Já nevím, kámo, to jako, je otázka, ale jako, že chápeš, když prostě United máš, Casemiro, Varan, tak prostě to byli jako nejlepší hráči ještě rok zpátky, že jo? Jakože. V Chelsea to stejný vyžekají se do toho úplně ničil za Brighton. Enzo jasně byl chvilku jakoby v té Benfice, ale měl tam jako statistiky, že patřil k nejlepším hráčům jako v Evropě. Potom to potvrdil na mistrovství seta. Tak dobré, má to, ale když se keď to tak pozrieme, tak možno tak viac kriticky. Hmm. O, a to já nejsem nějaký, že úplně, že Chelsea negativista, ale prostě hmm. Nikolas Jackson. Pár zápasů španělské No jasně, no. Pár. Uh -huh. Madueke Týpek z Holandské ligy, jak se nemýlím uh -huh. Palmer, 15 zápasov v City Vím, za mi hubu jeden čas Můžeme se bavit, čo teraz Ale prostě, ok uh, Ďalej, uh, koho tam ještě mají Mudrik Týpek z Ukrajinské ligy uh -huh. Kajsedo, výborný v Brightone Ale asi ho můžeme označit nálepkou One season wonder Mhm uh -huh. Byla to jedna sezóna v Brightonu a nikdo to, proste, já, nikto, já, nikto to nemůže. Hej, jako a vím, že to byly výborné sezóny, a aj, aj Enzo měl výbornou sezónu v Benfike, ale prostě, víme to takto zaškatulkovat? Ne, jako souhlasím, souhlasím s tím, jako samozřejmě deto, no. je, jako deto, tako no. a tak jako zaškatulkovat. A můžete jít tak dále a vlastně zjistit, že ano, že ty hráči prostě vyzerají dobré, jsou talentovaní, mali nějakou dobrou sezónu, ale že koupili vůbec oni jedného top hráča? Sterling, že jo. Okay. Sterling, kámo, to nemůžeš podle mě jako diskutovat, že to je, to je fakt hráč, který jako... Ale Sterling těž let... byl to hráč, který ký tam zazdil prostě nemožné a no, ale, ale byl moment, kdy vyslo... Ale byl moment, kdy byl vůbec prostě, že lídrom City? Ne, to určitě ne. No. Ale lídra City čeho z nemůže koupit. No. Chápeš, jakože to si může říct i u Saného, jestli byl lídr City, taky nebyl, ale je to brutální mm -hmm. fotbalista. Víš, a že brutál, prostě nemůžu, ale... nemůžu, prostě Kevina, ne? vole. A byl brutální, proto, protože hrál v City? Alebo byl brutální, nebo je brutální? Za mě byl brutální, protože je brutální, jako tak teď to dokazuje Bayernu Sané, že jo? Mm -hmm. Nevím, a, za mě dokazuje jako, je to, je to v No, zatím ne, ale za mě, jako podle mě není pochyb o tom, že Sterling je výborný fotbalista, protože ukazoval to v Liverpoolu, pak to několik let ukazoval v City a tam podle mě jako není moc. To si nemyslím, že by měla být diskuze o tom, jestli Sterling je dobrý fotbalista nebo ne. Samozřejmě hmm. je otázka. Jak ho potřebuješ využít, protože v momentě, kdy koupíš Icardiho a dáš ho na křídlo, jako v Paříži, tak je jasný, že nebude fungovat tam. Mm. A jasně, Sterling je křídlo a hraje na křídle, ale je to dost specifický hráč, který je primárně dobrý mm, bez míče, je dobrý v zakončování, je dobrý v produktivitě, ono ne, spíš než v zakončování, tak je dobrý ve výběru místa. To znamená, že sice hodně šancí zahodí, ale díky výběru místa se doš hodně šancí dostane a, ale není nějak extrémně silný v, v, jeden na jednoho a tak dále. A to nebyl jako prakticky byl možná, když byl úplně mladý, jo, ale ty poslední roky není, není tohle jako jeho doména, ale jeho doména je, že je extrémně produktivní. Mm -hmm. A teď je otázka, jestli máš dost kreativních hráčů, který mu dokážou vytvořit šanci, protože v City tak mu ty šanci dokázaly. Tak že ano. No. Že těch šancí by malo být dostatočné množstvo na to, aby se dávali góly. Mm -hmm. Takže, takže ne, to, já tam... souhlasím tím, že Sterling na papíry prostě by mal být ten hráč, který ano, je top prostě, s tím souhlasím. Mm -hmm. ještěna... Ale u, u těch ostatních souhlasím, jakože víš, že prostě Mudrik, tak jako ten byl vyhypovaný kvůli tomu, že ho chtěl Arsenal, jakože Víš, že týpek neměl nějak ani extra čísla v, v ukrajinský té ukrajinské lize, to je kámo jak Antony, víš, to je úplně, že random typek vole, dal pět gólů v holandský lize a šel za so 100 míčů. Taká Fabricio Tlačenka. Úplně. No, išel za 70, aby jsme byli přesní. Jo, já jsem myslel Antonyho teď, jsem Aha, myslel Antonyho. Antonyho teďka, ale, ale jako jasný, ale Mudrik jako je, že je hodně podobný příklad, byl teda levnější, taky 60-70 milionů plus bonusy, který prostě nenaplní asi, že jo, takže 60-70. No a, ale taky prostě, Přišlo to jako úplně z ničeho nic, že, že prostě Arsenal po něm šel, že jo? A Chelsea je prostě přeplatila, no. No proč to z ničeho nic. Já jsem prvýkrát počul Modrikovi uh, cez fabricia, Typická tlačenka. Mě... No, no jasně, ale jako chtěl ho celou dobu Arsenal. Arsenal ho jednoznačně chtěl a na Arsenal zajímavý no z těch 70 mm. nebo něco takového. Takže ale, asi, ale asi mě... v něm něco muselo být, hej? To se asi zhodněme. Otázka... Ale, ale souhlasím, že to není jako nějaký úplně top hráč, u který by si řekl OK. Prostě přivedli super hráče, který to dokazoval v Top lize. A platil se skoro ten talent, povím to. Jo. Že prostě může být dobrý do těch dalších rokov a tak se to hmm. rozpočítá, nebo něco. Otázka, co vlastně. A, a ještě je otázka, jo, že když si prostě vemeš, tak třeba dám příklad dalšího hráče z malý ligy, tak je třeba Hakpo, jo. A to je hmm. hráč, jakože z malé ligy, ale měl brutální čísla v té malé lize. A to hmm. už je podle mě jako velký rozdíl, protože když se podíváš na čísla Chakpa předtím, nešel do Liverpoolu, tak to byl masakr. Jako. No takom proti to jako... hráčům no, no, v Evropě. No jasně, a, a jasně, je to malá liga a tak dále, takže můžeš se na to dívat tak, že ale dává to jenom v malý lize, ale dává ty čísla a jak Mudrik, tak ani Antony, tak ani, jeden, ani Madueke, tak ani jeden z nich, neměl, a to byly v malých ligách, vlastně Madueke s Antonem ve stejný lize jako Chakpo, tak ani jeden z nich neměl takový čísla jako on, ani zdaleka měli, jako nebyli nějak extra produktivní, nikdo z nich. Víš, a, a to je za mě třeba rozdíl, a to ani nemluvím o tom, že Chakpo byl z nich nejlevnější, suverénně. Jako. Mm -hmm. Takže... Mezi tím nám Pavlis dopísal vlastně, že top hráčov, kterých podle něho teda Chelsea koupila, říkám, že Pavlis teda fanoušek Chelsea, Uh, náš discordový tento chlapec. Pavlík uh, Pavlis teda píše, že Sterling, Enzo, Kajse do Badia, a Fofana jsou asi jediní top hráči, kterých jsme koupili. A když jsme teda išli Kamu, si Fofana len je tu... absolutně mimo. Když ten týpek za poslední čtyři roky odehrál pět zápasů. Ale on myslí Nenom kvalitou. kvalit myslí kvalitou. A já chápu, chápu. A to, a to, to právě prostě... teda jsem chtěl rozobrat. To jsem právě chtěl teda rozobrat. To je, že je vlastně... M... Ta, ta je jaký James, kámo. tam ten týpek nehraje fotbal. No, Jakože jasně, to on je kvalitativně výborný. Bez sporu. Fofana, top, top, taky. top trik, James. No, podle mě taky, ale, ale reálně jako tím, co předvedl za poslední dva roky, tak není ani top 15. Protože prostě nehrál. nehrál. A k čemu ti je týpek, co nehraje? Jakože k, čemu, hmm. k, čemu k, čemu, ti vlastně To je, to je prostě úplně k ničemu. Se na ní nemůžeš spolehnout. A to je, to, je, za mě jako velký, velký problém. No. Mm -hmm. Takže, takže Fofanu bych určitě neřadil mezi, jako top hráče Fofana byl prostě talent, který byl ale často zraněný, přišel do Chelsea a je zraněný ještě víc. Mm -hmm. A tady tu máme potom takže... tu tvoricu šel Kajse do Enzo Sterling. Uh, Enzo je myslím za mě jakože, jakože hodně top, tam asi nemusí být nějak speciálně podle mě kritický, aspoň teda můj názor. Taky to no, celkom páčí. Zase nemůžeme očekávat, jako 100, že... Jako 120 milionů je off úplně. Ale tak to je jasné, tak to to mě rozběra, že to je off jasné, ale prostě no, on má tu mimo, kvalitu mimo, a pro mě ukazuje, že prostě jo. je to výborný hráč, ale zase mať očekávání, že každý 20 milionový záložník ti bude dávat 15 gólov, nebo alebo, něco podobné, hmm. ale bude 20 asistů. Tam Tam by bych do toho nešel, ale hmm. prostě je výborný. A... Jako je výborný, ale cena a zároveň jeho produktivita a jeho post, to znamená, že nemůže hrát česku, protože neumí bránit a zároveň na osmičce prostě je zase neproduktivní. A prostě dát za takového hráče 120 mě přijde prostě off. Že když už by byl ta šestka byl neproduktivní, tak v pohodě. Ale kámo, on nemůže hrát česku, protože neumí bránit, ale zároveň ti nemůže hrát ani moc vejš, protože je totálně neproduktivní. A já neříkám, že že je jako, že špatný nebo tak, ale, ale, prostě ta cena, jako ta cena je úplně off. Ale jako obecně si nemyslím, že je to hráč, za kterého by se měla dávat nějak velká pálka v momentě, kdy ti nedokáže doručit ani vlastně jednu tu stranu. Nevýborný v přechodový fázi, výborný na míči a tak dále. V tom je skvělej. Ale nemyslím si, jako, že, že to prostě stačí. No. Máme tu právě argumenty, že čo potom taky hráči jako Modrý, Čínista, Šavi, Mm -hmm. De Jong. No, ne jako určitě takhle, stoprocentně, ale jakože oni nebyli extrémně produktivní, ale byli produktivní. Nedali prostě dva góly no, za tak, sezónu. Tak Xavi tak, tak má 20 asistencí, podotýkám, no. nějaký rok. Jako právě, jakože já neříkám, že dávali 15 gólů, ale neměli prostě za rok dva a který dal ještě minulý týden v oba. Mm -hmm. A jeden z penalty. víš, jakože já, já nepochybuji o tom, že ty, ty jako záložník nepotřebuješ mít nutně jako extrémní čísla, ale i Modrič prostě ti dá, nevím, 5, 6, 8 gólů za rok. Mm -hmm. Chápeš, to stejný Iniesta, on jich nedávali jako raketu, ale Enzo nedává žádný. Víš, že on, on tady byl rok a, a před týdnem ještě neměl žádný gól, měl prostě nula gólů a asi dvě asistence. A to je podle mě jako. To i Pogba, který tady byl brutálně kritizovaný, tak prostě ale přinesl ti jako ty čísla. A tomu se všichni vysmívali, že stál 100 milionů. Ale Borec uh, měl prakticky i v tu nejhorší sezonu, v tu úplně nejhorší sezónu, kdy byl tři čtvrtě roku ještě zraněný, tak i tak měl lepší čísla než Enzo, za, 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 a kdy hraje nonstop. Mm -hmm. Ale a... myslíš, že všechno bylo o číslech při středních záložníkoch? No, ja, no jasně, že to není jenom o číslech, ale ty potřebuješ góly jako ze všech pozic a, a, a asistence to stejný. A já říkám, že on, pokud by hrál šestku, tak je to v pohodě, ale ty potřebuješ aspoň n, nějak, aby ten hráč přispěl. A samozřejmě, pokud máš v útoku 80, nebo 80 je píčovina, ale třeba 30 gólový střelce, 40 gólovýho, tak nepotřebuješ tolik od záložníků, jo? Ale vem si třeba jako Kimicha, jasně, Kimich nemá extrémní jako gólový čísla, ale jednak každý rok má raketu asistencí a zároveň, ale je to hráč, který ti může hrát českou a umí bránit. Víš, že jako stačí ti za 120 míčů, když umí jako ze třech věcí jednu, No, ale tak šestku v, vlastně... z double, z double, pivotě, double jako, zase nedáme Kimicha úplně na šestku, tomu se dozaj rozpráva vlastně no, v Bary, jako to... že potřebují defenzivního záložníka a že by Kimich hral vlastne mm. Ale jako uh -huh. já ja chápem ten point, co chceš vlastně povedať. Otázka, sní, ale, teda... ale kámo Kimich měl, asist... měl, sezonu, kdy měl 18 asistencí. Uh -huh. Chápeš, jakože to, to není týpek, co, co má 3 asistenci za rok. Uh -huh. no, Když prostě, si na čísla, a on má, on má prostě 18, nebo 15-16 asistencí, jak tomu máš 4-5 gólů, že jo? Já ja bych vlastně skôr se teda uh, posunul možno k zdať to podle mě horšímu z té dvojice a to byl právě hráč, o kterém se rozprávalo, že keď vlastně on přijde, tak že vlastně Enzo bude lepší, že vlastně jeho Enzo potřebuje, a to je Kajsedo. Hmm. Já pomaličky začínám takovou teoriu, že vlastně ako jsme minule riešili, že čo ten Lávia a podobně, vieš. Ako nechcem to preháňať, ale v aktuálnej situácii podľa mňa si Lávia dokáže veľmi rýchlo vybojovať miesto, miesto Kajseda. Ako neočakával by som to pred tým prestupom, priznám se, uh -huh. sa, ale teraz, ako Kajsedo, no neviem, no, nájdeme veľa väčších flopov. Ako za mňa Kajsedo je obrovské sklamanie, ale že obrovské. Ako, no, ďalekové, ako, je, no, ako Enzo, Enzo absolútne nie jako Enza podle mě můžeme chválit. No ale jako, jako jo, Kajs, na poměry Chelsea, zatěl... na poměry Chelsea, ale. Určitě ano, určitě ano. Já jako Enzo, nehovorím teda, že má úplně, že ohúril alebo něco, ale prostě, ano, povím si, ten něco doručil. A něco doručil okamžitě. Ale jako u Kajseda, tam ty tak jako to pozerám a to je. A víš, ještě Enzo si pově, že tak přišel z portugalské ligy, alebo něčeho hej, že prostě. to uh -huh. uh -huh. zatíral? On přišel z Premier League? Obrovské prachy, obrovský hype? Ty vole, Jako, nič. Mm. Nič. Mm. Fakt, ještě, je, je já se k tomu Kajsedovi, Kajsedovi se ještě dostanu, ale ještě, ještě jenom zpátky k tomu Enzovi, jo. Mně mm, prostě se líbí přirovnání ty že to je prostě taky typ, který je výborný v té přechodové fázi a je fakt skvělý, hezky se na něj kouká. Je to hráč, který mám extrémně rád, ale ví, že nikdy nebude produktivní a v defenzivní fázi prostě ani jeden z nich není úplný expert. A za mě, jasně, Kovačiš prostě je 40-50 milionový hráč. A otázka, že podle mě Enzo, aby byl jednou, že top-top záložník, tak bude muset do svojí hry přidat víc gólů a být prostě produktivnější. Nebo prostě skončí, skončí že to bude level, level, toho kovačiče. Pokud, pokud prostě nezačne, pokud nepřidá do svojí hry i produktivitu. No. Nebo co já, si, si myslím, že u Enza můžeme očekávat uh, právě asistencie. Já si myslím, že prostě nebude uh -huh. Enzo typ Verati alebo Kovačič. Mhm. Uh -huh. To, to, tomu popravdě bych som neveril. No Já na to skor i, myslím... zat, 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 zatím, to jako tak vypadá, ale samozřejmě, on pokud začne dávat čísla, tak se samozřejmě celá hra úplně mění, že? Mm, no jasné. Nevím, možno, možno by potřeboval nevím, lepšího Kajsera, možno právě ten Lavia, kterou kterého jsme tak jakože pochybovali, že co bude robiť v tej Chelsea, takže mm. by vlastně on mohl být tím tým hráčem, který nakonec ho tam ještě prevezme nevím, aký na to mají. Víš, co mě tohle hrozně, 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 hrozně Ale mě by to tak jakože že uh, zaujímalo, že to si o tom myslel. To je taká má myšlenka, která mi napadla, když jsme vlastně rozbrali ten podcast, mám to aj tu, hmm. že Lavi a jeho impact, lebo dost sa to kritizovalo tu u nás na podcastoch a nakonec, že by to ještě hmm. tak neskončilo, že ten hráč, o kterého jsme čekali, že ty vole se do Enzo, že prostě záloha 250 milionová, že to bude top, že by to nakonec neskončilo, že ta, ta varianta bude ještě lepšia. A co ti to hmm. připomíná? Zkusím. Neverím, že to by je to, ale to si tak trošku možno rýpněm. Že připomíná ti to to, se snažil každý vždycky odomknout pola po kbu? No jasně. Yes? Yes, OK, super. No jasně. A, a, a víš, že to bylo furt, že ten potřebuje toho. Ten potře teď potřebuje a to jsme toho, robili i my ale. No, no jasně, že jo. Já neříkám, já neříkám jako, že ne. Ale, ale víš, a, a najednou za šest let se jako nic neodemklo. A to za mě jako co se týče jako nějaký produktivity bylo úplně jako jinde. Mm -hmm. to je ne, neporovnatelný úplně jako to je jako úplně. Kaj, jako se to přesně paměťám, že prostě uh, Pogba se prostě zabíjal v double pivotě, mm. uh, zabíjal se ten, zabíjal se ten, potom já ja nevím. Nebol tam nebola tam šestka, nebola tam osmička, vždycky se něco našlo, mm -hmm. ale v tomto směru možná tak vyhrával taky ten marketing Pogbu. Mm -hmm. Alebo jako to povedat, ja nevím, co tam vlastně vyhrávalo, ale... No nějaký ale... potenciál, tak viděl si, jak fungoval v UV, že jo? Mm. plus měl tam samozřejmě momenty, kdy byl fakt nezastavitelný úplně. A viděl si, že ve francouzské reprezentaci byl fakt vždycky fantastický, jako s Kantem, mm -hmm. když hráli takže možná proto víš, že si viděl, jak hrál v té repre a on v té repre fakt byl jako, že jeden fakt úplně, že stop, top, top záložníků. On vždycky přišel do repre a byl tam nejlepší prostě. Mm -hmm. A byl fakt jako tahoun té reprezentace i dokonce. A, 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 to prostě se to pak samozřejmě snažilo přitáhnout i, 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 do toho jako United. A mě to hodně připomíná jako to Enza, víš, že si řekne, teď potřebuje toho, teď potřebuje toho. A... Uh, ale zase porovnávajíš, uh, Pogba, Pogba se tak hájil 3 roky Enzo se tak hájí nena tam tu část, kterou vlastně strávil pod Lampardom, tak vlastně Enzo se tak hájí 3 měsíce a stále, ale vravím, že ty výkony jsou podle mě relativně dobré a právě už aj teraz řešíme na Discordě se vlastně ríši, že to nebude právě útočníkom. Hej, že prostě uh -huh. víme, že to XG je teda hrozně velké, ty šance se pália, to znamená, že ty šance se vytvárají, že by tam ten útočník, tak možno má fakt ten Enzo, nevím, 5 asistencí a už se no, na to úplně jinak pozeralo. No jednoznačně, úplně, úplně. Uh -huh. To by trebalo možno si teda zrychlo pozrět vlastně nějaké ty uh, pokročilé statistiky, že koľko vlastně šancí teda vytvoril Enzo a, a podobně, jako na tom je. Ale uh -huh. ako vravím, zhodněme se, že ta Chelsea aktuálně teda Nič moc. No a co no, je ještě... No. <laughs> a čo je ještě teda také asi vtipnější, aspoň teda pre nefanúšikov Chelsea, je to, že vlastně Mauricio Pochettino tak nepřímo natlačil na vegenie, můžeme to povedat, že vlastně on se vyjadril, že v ofenzivní fáze jsme nebyli dostatečně dobrý v tom zápase proti Evertonu, blá, blá, blá. Musíme si, uh, si k tomu sadnout v... s zvegením a prebrať to Inými slovami, tak to vyzerá, že prostě skutečně ide Chelsea v januári někoho kupovat a já ja tomu chápu, že tu někoho kupovat, lebo už jsme to rozoberali dávno, dávno předtím a já ja si vzpomínám ještě podcast s Lubom, který snad někdy v oktobri, když jsme robili ten prvý podcast Chelsea, tak povedal, že už se chystají plány na január, hej, hm. ale ako to má pro tebe tak chápe taky ten bežný fanoušik alebo nefanoušik Chelsea, lebo ono to ku učetké ústě, ono to víc extrémne extrémně vtipně. Že ty vlastně koupíš x, y hráčů, utratíš miliardu a ty prostě hmm. povíš, že ty potrebuješ dalších hráčů. akože tako, tak čo si má o tom myslet člověk vlastně? Jako <laughs> <laughs> no, no, <laughs> to tady, to sobě Extrémně vtipně, já nevím, či to iba jsem já, ale jako kámo, utratíš tady, no. miliardu a ty miliarda tak za 7 hráčov. A povědí si, no tak ok, máme top a potřebujeme to doplnit, ale to je miliarda za XY hráčů. To je prostě mm -hmm. menoslov. Dlhý prostě ten, to není ani list, to je longlist těch hráčů. No. Uh, si vlastně vůbec nevím, co na to odpovědět. tak, jako, jako, že to... Lebo tu se už vlastně řeší. Útočník, tu sa rieši tento, tu sa rieši tento a prostě... Ty hráči tam jsou, tak teraz oni išli fakt pre teba tou takou stratégiou, že pokusomil, že zkusíme, že čo, ako to bude za půl roka fungovať, alebo aké, no, aké tam to... vlastne boli zámery, prostě že ja, ja chápem útočník, ako ja chápem útočníka chápem. To vravíme fakt od toho októbra, že prostě ten útočník sa nekúpil, že môžeme riešiť, či teda to bylo správne, nesprávne a tak ďalej, ale my sa tu ideme baviť o stopéroch. Pozřeš na soupisku Chelsea, máš tam 4 alebo 5, My se aj bavit, já ja nevím, o krídlach, máš tam 4 alebo pětich. Prostě každý mm. pozdě je zdvojný alebo strojený. Mm -hmm. To je prostě, tak to prostě je. Je to tak, no. A je to extrém, že jo. Jakože, <laughs> ano, tak jako samozřejmě je, je cesta nějaký ty hráče prodat nebo nějaký posled na hostování, ty třeba ty mladší, ale jako je to jasný uh, důkaz uh, špatných rozhodnutí prostě na těch přestupech, že některé ty přestupy se prostě nepovedly a, a dost možná se některý už ani jako nedokážou vrátit zpátky nebo nedokážou zvrátit tu svoji situaci, víš. Mm -hmm. Jakože nevím, očekává, že od Mudrika že by někde mohl být top? Já jsem skeptický oči Mudrikový, ale já taky, to je no, iba můj pocit. Jako, já, jako můj taky, že jo? víš, že uh, co, co, ten Maduek, nebylo by lepší, kdyby šel někam spíš hostovat? Mhm. Mm jako... No tak Maduek ale... se dokonce už ještě něco, jako taky bulvár to dal, mm -hmm. ale, ale řeší se to. Hmm. Jestli třeba ne, trošku nezmění tu cestu, víš, že nebude tam všem hráčům prostě 18, ale nakoupí i někoho, komu bude třeba prostě 25 a bude moct hrát prakticky jako okamžitě třeba, no. Myslíš? Nevím, nevím, jako, tak jako dává ti smysl po tom, co si nakoupil 28 hráčů, nakupovat dalšího 16 letého týpka z Brazílie? Mhm. Mm Víš, a evidentně víš třeba i o tom Santosovi, se bavilo jako o generačním talentu, to tady bylo, že úplně, že fanoušci Chelsea ani A tak on se už, jako, on zťahuje, z, on už z Nottinghamu. Ne, já vím, ale v Nottinghamu neodehrál absolutně nic. A kámo, když se neprosadíš v Nottinghamu. Ale myslím, že to není také, že prostě, víš, jako některé ty týmy fungují, že prostě naberou tam těch hráčů na hostování, hmm. ale ani mi dají šancu, lebo nejsou na, naši. No víš ale prostě, to je že přesně oni to, kur... ta majú, tak jak oni ty ta týmy majú. můžou takhle fungovat? Jak můžeš poslat takového hráče, pokud si samozřejmě myslíš, že je extrémně dobrý, jak ho můžeš poslat do toho týmu, bez toho, abys měl nějakou zároku přece, to přece není kurva možný, to jsou v těch týmech úplný idioti, nebo v tom vedení, přece ho nepošleš na hostování a neřekneš, jo tak ho tam dáme, protože oni mají zájem, ty přece musíš víc nějakou diskuzi s tím klubem a minimálně si zjistit, co od něj očekávají? Proč ho chcete? Chcete ho kvůli tomu, když se vám zraní šest hráčů, aby tam někdo mohl nastoupit v Karabau na 15 minut? A nebo je to někdo, kdo chcete, aby hrál pravidelně? Nechcete, aby hrál pravidelně? OK, tak půjde radši někam jinam, kde má možnost hrát pravidelně. Ty přece musíš mít diskuzi s tím manažerem a ten manažer musí vidět, co chce. A přece mm -hmm. bez téhle diskuze toho hráče tam nemůžeš pustit. To je pro mě tohle absolutně jako neuvěřitelné. Jinak, jak jinak. ty kluby fungují? A mně je jasný, že fungují takhle retardovaně, přesně jak to říkám, že ho tam dají a doufají, co se stane, že ani neví ty vole. A nebo dají hráče, který je technicky do týmu, kde nakopávají. Když šel tehdy Stouk, nebo kde to byl. A Brombitch. No, ve a, a víš, a ma, malý technický týpek a budou oni tam nakopávají na, na velký hráč. A to je jasný, že se tam nemůže přece prosadit, to je jasný, Ale oni prostě nepřemýšlejí někde v těch klubech. A pro mě je tohle naprosto alarmující a jsem z toho vždycky vytočený. Mm, jinak dobrý point, jako že dávají, chla... jestli mě souhlasí, alebo to se budu snažit jako vyvrátit, píšu je chlapci na Discordě, že vlastně on tam přicházel, když málo záložníků, že mali troch, ale mm. vlastně, hej, já nevím, jako mě je to celkom záhada, ale. Mali troch záložníků, přichází vlastně Santos, ale čuje vtipné, hmm. že on, oni ho vlastně tam zobrali, ale potom koupili další štyroch. No. <laughs> ale protože, to je prostě diskuze toho klubu, tak ty buď máš dvě varianty. Buď prostě přemýšlíš a přemýšlíš víc tak, než že se podíváš do toho klubu a řekneš si: "Aha, mají tři záložníky, tak to by mohlo hrát." Což není špatný přemýšlení, pokud je třeba poslední den přestupáku. Ale ty máš ještě druhou variantu, ty máš takovou věc, která se jmenuje Pusa a můžeš s ním mluvit. A může se třeba zeptat, máte tam tři, ale nechystáte se náhodou koupit dalších pět středních záložníků? Protože kdyby si na to zeptal, tak ti třeba odpovědí, no, chystáme a on vůbec hrát nebude. Tak pokud nejseš úplný krypl, tak ho tam prostě nedáš, že jo? Mm -hmm. A to je podle mě prostě nějaká komunikace, strategie a to absolutně chybí. A to je jenom jako takový malý střípek, který ti ukazuje, jak obří bordel v tom je, jak obrovský bordel v tom je. To je jako a. To je, já tomu prostě, já to nechápu, mě to úplně nebere hlava a to je podle mě v každém, v 80% velkoklubů tohle je, fakt v 80% je tam brutální bordel, jsou tam nekompetentní lidi, kteří neví, co mají dělat a pak to dopadá tak, že přestupy v, jako v United prostě dělá týpek, který je bankéř a ani neví, podle mě v kolika lidech se hraje fotbal. A dělá ti přestupy. A to je podle mě jako neuvěřitelné, nebo v Barceloně ti přijde týpek a řekne, hm, brát nikoho na 29, protože jsou, protože jsou starý. A pak, ti přijde, pak tam máš sportovního ředitele a on ti řekne, ty je potřebujeme levý křídlo, tak vemem Griezmana, který tam nikdy nehrál a ani tam nemůže hrát, když se na to logicky podíváš. A dáme za ně třeba 120 milionů. A to jsou prostě jenom logické kroky, ty nemáš. Já nikdy nebudu kritizovat to, že koupili Dembeleho. To je věc, která se stala, nebo prostě to se jako může prostě stát, Chápu, neprosadil se nakonec, ale nikdy to není věc, co bych jako kritizoval. A, a nekritizoval bych ani třeba příchod Alexise Sancheze. Protože to jsou věci, které prostě jako nemůžeš moc předpovídat. A Sancheze, myslím, do United. Tehdy ještě. A i když tam byl šílený. Ale, ale prostě jsou věci, které jsou jako naprosto zjevné už předtím. A ty, pokud tohle nedokážeš prostě zjistit, nedokážeš to, to vědět, tak podle mě bys vůbec neměl být v té pozici a v těch klubech je tak moc nekompetentních lidí, až je to jako alarmující. Je to alarmující a je to, je to podle mě jako úplně, úplně neuvěřitelný. A nebo víš, že a to nejsou, to není jenom na straně klubů, na straně klubu, to je i na straně hráčů. Já dávám kámo příklad Malkoma. To je prostě týpek, co může hrát na jednom jediném postu. A to je pravý křídlo. A přijde do Barcelony, kde je Messi a pak se diví, že nehraje. Teraz už hraje kámo... na hrotě v Saudské Arábii, přiznám se. No. <laughs> ale, ale víš, že to je, to je jakože Tady tam byl Suárez v proto podotýkal. No, víš, to je, to je tak jako zásadní a jednoznačný věci, že co já jako čekal, že Messi se posune na levý křídlo nebo co, a nebo v Barceloně co čekali, že, že Griezmann bude jako utíkat po lajně a, a že co tam jako bude dělat. Víš, že to, to, to jsou prostě úplně tak jako základní věci a tam dělají tak neuvěřitelně nekompetentní lidi, že to ani není možné. A já o to víc to nechápu, když je v tom tolik, tolik peněz, tak extrémně ty lidi si vydávají fakt jako miliony minimálně ročně na český. Jako minimálně. Některý i podle mě měsíčně v těchto vysokých pozicích si dělají podle mě jako miliony měsíčně a jako není přece možný, aby, aby to jako vypadalo takovýmhle způsobem. A ty pak vidíš, že když nějak, v nějakém klubu to dává smysl, když nad tím někdo přemýšlí, to není jako věda to, co dělají v Arsenalu. To není jako nic extrémně jako sužitý. Oni jenom přemýšlejí nad tím. Oni jenom přemýšlejí a když chtějí uh, prostě koupit nějakého hráče, tak nebudou kupovat uh, prostě hráče, který může hrát jenom na pravém křídle a nemůže hrát nikdo jiný, protože tam mají saku a jim jasný, že takového hráče nepotřeboval, Ale radši vemou Trosarda, který může hrát prostě na víc pozicích a může zaujmout pozici v útoku, může zaujmout pozici na křídle a, a, prostě jenom logicky, logicky jako nad tím přemýšlí, že to jako není žádná extra věda. Pak je samozřejmě druhá věc, už ty hráče trénovat a tak dále. Ale kamo to není jenom v tomhle, když si vemeš, kamo pamatuješ si éru Fanchala prostě v United, kdy tam Fellaini byl na křídle a centroval. Di Maria byl v útoku. V Chelsea si Kante nabíhal na centry. Tak, fel, tak, fel, tak byl Fellaini byl v diamantě, myslím, na Právě ale budu já straně. A no chodil to di to. Jo, jo. No, no jasně, byl v Diem, ale objevoval se několik, a několikrát zápas, centroval. Jak se můžeš vůbec dostat do situace, že Felainy bude centrovat? To není možné. To to prostě, ne, to absolutně nemů, prostě nemá vůbec nic co dělat u Lejny. Ten týpek má být uprostřed zjištěna nehnout se tam. A to, je kámo tak moc tolik věcí, které jsou absolutně nepochopitelné a kdybys to někomu vysvětlil, tak podle mě týpek, který e chodí do šestý třídy, tak by to zvládl líp. No ale aby se, vrátil, úplně základní věci, no. se vrátili k Chelsea, tak hovoríme tu o nějakých dalších nákupoch, hovorí o tom početíno, e nějakou jsme už aj teda v tom čekě rozhovali, že teda stoper alebo útočník, že to jsou nějaké ty pozície. Myslíš si, že teraz, že, že na tím pro teda zrazu rozmýšlá ten športový úsek lomka to dbeli. že prostě skúsili jsme že s mladíkmi a teraz jsme zistili, že to vlastně s mladíkmi nejde, lebo prostě potenciál a tak dále, neskúsenosť. Alebo je to pro teba stále si idu v úvodzovkách nějaký ten svoj uh, svůj plán, alebo prostě to bude ďalej taky ten ako to povedať, také panické rozhodnutie, že ty vole zrazu nám to tými mladíkmi nejde, tak zrazu teraz skupíme nejakých, ja neviem, starších hráčov, alebo ako myslíš, že je stále pro těba ten Bely, prostě ten projekt, alebo už od něho no. se nějak odloučil. Protože on vlastně začal těmi nákupmi, uh, tam přišel ten Aubameyang, přišel tam nějaký starší hráči, to bylo to, prv, to prvé hmm. leto. Potom to prepol prostě uh, na mladíkou. Yeah. A tam leto, tam jenom sorry, leto. sorry jenom, tam sorry, hmm. že to skáču, a na jeho obranu ty starší hráče chtěl Conte uh, a teda sorry Tuchel hmm. a ne a Béli je nechtěl. Jo, to, to jenom... To jenom ale koupili, na... ale víš, prostě koupili. No Dobre, jasně, koupili, ale, ale reálně je jako nechtěl a, a tam byla i ta smlouva, že první 100 dní prostě Tuchela nesmí vyhodit, tak prostě to, že mu koupili jeho pak mu je vyhodil, tak to je úplně retardovaný, ale, ale reálně to jako nebyli hráči, který, který jako on chtěl a byli to vysloveni hráči Tuchela. No dobré, ale tak... Takže tím pádem jde si pro těba stále byli ten svůj projekt, alebo už prostě začíná taká mírná panika? No to, to uvidíme v lednu, jako nevidíme mu do hlavy, že jo, jako, mm -hmm. to, jako na to se těžko odpovídá, když vlastně lebo vůbec keď, netušíme. Lebo na mě, keď povíš, že fakt, jako sorry, keď utratíš miliardu mm -hmm. za x, y hráčov a chceš kupovat zase, ale nechceš kupovat, že, já nevím, jedného hráča, ale opět možno věcerých, těžko povede, kolkých. já nevím, mně to mm -hmm. už príde je také, že fakt uletěné, co se tu robí, že prostě Hráš Fifu? Mm -hmm. Tak trochu ano. Já, já jsem extrémně zvědavý, že ak někdo přijde, že aký, že aký typologie to bude hráč. Ja, já jsem na to taky zvědavý, Jako to jsem taky zvědavý, no. Či zrazu přijde, já nevím, 35 ročný, já nevím, v úvodokách kávány, alebo... Mě to hrozně zaujíma, že co se tam bude dělat ďalej. Mm. Či príde fakt skúsený borec a teraz začneme miešať, že teraz začneme kupovat skúsených borcov a budeme jich doplňat tým, co jsme už nakoupili, alebo že, a či to je vlastně taky, je... či taky vlastně bol plán, alebo se ten plán zmenil. Toto je. Podle mě určitě nebyl plán, jako nakupovat žádný zkušený hráče. Tím jsem si naprosto jistý, protože Čiže myslí, že že oni přišli? Čiže myslíš, že oni verili prostě v sílu té mládí? Určitě. Hmm. Tak vidíš to podle těch přestupů? No, no, hej, ale jakože. Kdyby chtěli někoho staršího koupit. <laughs> Víš, jakože to, to nebylo o tom, že nikdo starší k ním nechtěl. To prostě i, i o hráče, který se zajímali, tak ty jsi tam neviděl, že by se zajímali o někoho 28 starší. Mhm. Mm Ten cíl byl podle mě jako jasný. Dlouho Takže ty pádom jsem si odpovedal, že tím pádem když teraz někoho začnu kupovat takého zkušenějšího staršího, tak myslím, že už je to vybočeně z cesty a kvázi panika? Buď, samozřejmě může to jako být, anebo prostě zjistíš, že to jako nefunguje a nemusí to jako nutně být panika. Ale další jenom... změna filozofie? Nemyslím si, že to musí být nutně změna filozofie, ale že prostě si uvědomí, že OK, pár jako starších hráčů tam potřebuje, ale starší nemusí znamenat prostě 32, starší může znamenat 25, 26, chápeš, že, no, že přijde ale... ten, ten, Tony nebo někdo takovej, víš? No jasně, ale když 25 roční hráč, tak kým to nie je Jesse Lingard nebo Marcus Rashford, tak už to nebereš, že je to mladý talent, ale už to bereš jako hráče s nějakou výkonností a už když máš takových mm -hmm. hráčov v týme, tak už málo kedy povíš, že potrebujeme zkoušenosti. No v hráčůch v Chelsea máš tam proste, ten priemerný vek je fakt extrémně nízký, ty základné jedenáctky, tak tam mm. si prostě povíš, že ok, ty 20 roční hráči by tam asi bodli. Mm -hmm. Ale jako příště přesně Sivel, že a že ak si mysleli, že s priemerným vekom 21 rokov aj to vďaka Tiagovi Silovi budú vyhrávať tituly alebo útočiť na Ligu majstrov, tak to je jakože velmi naivné. Ale hmm. A že extrémně naivné. Takže já ja som sám vedavý, že kam ten projekt Chelsea bude smerovať a taká možná otázka na teba, že ako to zatiaľ hodnotiť? Už tu máme teda Baileyho rok a pol asi. Tak, rok a půl jako tím... povedat? No? Jako co chceš na tom hodnotit, jako jsou úplně v kundě, že jo? <laughs> jako reálně, co chceš jako na tom hodnotit? Jako minulý rok byli prostě kolikátý, skončili jedenáctý. A teďka jsou taky plus minus někde takhle, já nevím, jak no, je to přesně teraz v tabulce teďka. jsou na tom ještě... No, už nejsou v top 10. No, tak jako co chceš hodnotit, jako tam nemáš absolutně žádný pozitivům na tom, když jsi, že jako prostě první sezonu mimo top ten a, tu druhou seš v půlce jaký mimo top ten. Jako jsi v druhé polovině tabulky. Ty vole. Aktuálně jsou 12. Co? No, tam jako nejde hodnotit uh, jako nic, samozřejmě jako to musí být extrémně jako negativní. Samozřejmě. Víš, že kdyby skončili prostě sedmý, osmý, víš, jako že řekneš si OK, tak jako mladí hráči, Prostě nějak, jako nevím, ty vole se snaží posouvat a skončit třeba víš, 2-3 body od, od třeba 6. místa, chápeš? Mm -hmm. Takže, OK, utekla nám o kousek a aspoň ta Evropská liga, a příští rok půjdeme třeba na Ligu mistrů. Ale, kámo, seš vole prostě 11. a 12. tak jako, co s tím chceš dělat? To je jako, tam bojuješ s Bormutem a se Sheffieldem. No, <laughs> za Sheffieldem ne, ale aktuálně Chelsea na 12. místě 19 bodů, s tím, že vlastně. Na 13. místě má Vol rovnaký počet bodů, Bormus má 19 bodov taktiež. No a potom tam je medzera trojbudová a tam je vlastně 15. Crystal Palace. No so ale chámu, co to je, bodmi. Co, ne, že co To je prostě za týmy. Wolves nekoupili podle mě 4 roky žádného hráče. Mm -hmm. Bormut mají rozpočet 115 tisíc na 2 roky. Mm -hmm. Bormus doteraz Iž... vlastně Bormuz chytil brutální sériu, ale oni vlastně byli ten tým, který ještě před 5 kolami bojoval reálně o záchranu. No. Mm. To je prostě, to je extrém, ty, ty ve u nich základu hraje Solanke, ty vole, to jako mluví všechno. <laughs> tak Solanke stal 20 milionů, ale. No, právě, přirážka anglická. No dobré, ale keď mi uh, to vlastně povedali, že oni minulého roku skončili nějaký, teda se vlastně nepohnuli a vlastně v tabulce jsou ještě na tom horší, tak jaký progres robil početý, no? Žádnej. Aj. Lebo jsme to chválili minule, jako, jako, celkovo tu Chelsea, že dobrý fotbal a tak. No že vysloveně žádný progres? No, no jasně, chválili jsme, že žádný fotbal, ale zároveň jsem tam dodával, musí na to navázat. Pokud na to uh, nenaváže, tak se nikam neposunuli. To je stejný jako ten hák, že minulý rok jsme řekli, OK, dobrá první sezóna a vypadá to, že to je na dobré cestě, když se to dobře v létě doplní, tak to může být zajímavý. No a místo toho, aby to, aby se to jako nějak posunulo, tak je to ještě horší, že jo? Tak jako, jaký progres udělali? No taky žádný. Mm -hmm. Naopak jsou ještě horší, to stejný u Chelsea. Mm -hmm. tak je taká dobrá tabulka, že vlastně, když si dáme tu ročnou tabulku v rámci Premier League, tak zjistíme, že vlastně z tých týmů, které uh, odohrali vlastně ten plný počet zápasov, to znamená 38, máme tu je týmy s 37 a 39 zápasmi v kalendárnom roku 2023, uh, tak Chelsea je spolu s Crystal Palace a Nottinghamom na poslednom místě s 39 bodmi. Konkrétně Chelsea má 39 zápasov, 39 bodov, Crystal Palace má 38 zápasov, 39 bodov a Nottingham Forest má 38 zápasov a 39 bodov. S tým, že vlastně Sú tu ešte pod nimi nejaké týmy, ale to jsou týmy, které buď zostupili v roku 2023, to je jmenovité teda Leicester, Leeds a Southampton, alebo týmy, které postúpili v roku 2023, to je menovite Luton, Barney a Sheffield. Ale z takých tých stálíc, které vlastne sú v oboch týchto sezónach, které sa odohrali alebo odohrávajú v roku 2023, tak Chelsea je na 15. mieste spolu s Crystal Palace a Nottingham Forest, s tým, že Crystal Palace a Nottingham Forest mají o zápas k dobru a ako iste viete, zápas k dobru sú automatické 3 body, to znamená, že Chelsea je v tejto tabuľke tých tímov, které alebo, ktoré boli súčasťou oboch sezón Premier League, je Chelsea na poslednom mieste. No, tak to máš odpověď, co tam chceš hodnotiť pozitivně, no. <laughs> víš, že to, je, to, je, dost velký průser. to je absolutní extrém, jako to ani, to ani, to by ani neřekl, že to je vůbec možný. No. Až tak, no. Ah. Chceš někdy ještě porovnaně Chelsea? To asi už mi stačilo Osm bodů méně jako Wolves. 9 bodů méně jako Fulham. 11 méně jako West Ham. 15 měně hmm. jako Brighton. Ty píčo. O, 5, o 3 body měně jako Borus. O kolik mají méně bodů jak United se vlastně ten rok? United jsou v roku 2023 na 5. městě. Uh, United získali o 21 bodů aktuálně víc. Ty krávo. Jsem že United mají o bod 21 bodů více jak ty. Mm. A to jsou prostě úplně tragický United, který... A o zápas k dobru podotýkám. <laughs> yes. <laughs> 24. No. A budeme o tom rozprávať v tom dalším podcastu, ale aktuálně na druhém místě už máme Aston Villa. Mm. Extrém. Extrém. Dobré. Tak nakonec jsme dali iba hodinu o Chelsea. Rozkecáno. <laughs> yes. <laughs> ale, Chelsea tak, rozkecáno. ale je to toho hodně vela, takže tak jsem to aj nějak plánoval. Měl jsem nějaké záložné témy, protože jsem povedal, že aj Bayern bude záložný. Ale ta mm -hmm. část je taková, že hodně zaujímavá a já ja si myslím, že za chvíli si to pozveme aj rada. a je rada. <tým> Ty vole, rada. Uh, Ljuba. je <tým> Bayern a já už někde rada si nápadnem z yes. Discordu. Uh, za chvíli zavoláme Ljuba a opět to nějak zhodnotíme. Myslím, že to bude velmi plodné opět. Ta část je mm -hmm. velmi vďačná téma. souhlas. <tým> souhlas. Takže tak, máme všechno teda? Jo, jdeme na Hero. Jo, a co budeme probírat na Hero? Uh, na Hero teda půjdeme na ten Bayern, který bol teda tou záložnou témou, půjdeme uh, na ten Manchester United, na tu prehru s Bormusom, máme tu aj uh, ďalej tých brankárov, ty chcem rozohrať, Salah s 200 gólmi, problémy nějaké Liverpoolu, vieme, že Barca prehala so Žironou a, a tak ďalej, no, kopu, kopu tém. Yes, yes, yes. Tak jo, tak díky všem, kdo jste koukali, uh, budeme rádi, když se k nám připojíte i na Hero Hero, odkazy v popisku, doražte, velko píše články. Uh, se to v úvodě. No, tak teďka, jednou to musím zmínit. A, a dějou se tam věci, takže, takže doražte určitě uh, Discord, teda Discord, Hero Hero, fotbal netradičně, ale i Discord. A potom na Discord, takže, máte tam návod yes yes, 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 yes. Takže vidíme se tam a mějte se, ahoj. ah,